Zdravotnictví, sport a volný čas. Tak přesně těmto tématům se věnuje jeden z 16 magistrátních výborů. Tento výbor vede zástupce Spojených sil pro Prahu, Miloš Růžička. Bylo to první zasedání, takže určitě velmi důležitý bylo se seznámit se všemi členy a pochopit jejich očekávání a trochu vytušit, jakým způsobem si budou přát jako spolupracovat. Na první jednání dorazilo 7 z 11 členů výboru a hned na úvodním zasedání bylo co řešit. Rozdělení na opoziční a koaliční zastupitele úplně tady nefunguje, čili ty témata jsou společná. My dáváme doporučení zastupitelstvu, jak přistupovat k některým tiskům. Projednáváme tady řadu tisků, které jsou zejména ve zdravotním výboru takové jakoby základní typu. Dnes jsme měli projednávání lékařské pohotovostní služby a jeho financování, kde skutečně nejsou žádné rozdíly mezi opozicí a koalicí. Na doporučení výboru tak pošle Praha na lékařskou pohotovostní službu více jak 22 milionů korun. Výbor se věnoval i sportu, a to především dotacím. Jsme se dotýkali a řešili jsme nějakých 300 milionů, které by měly být deponovány z rozpočtu hlavního města Prahy prostřednictvím grantových řízení do oblasti sportu, čili sportovním tělovýchovným organizacím. Členové výboru věnovali také čas třeba dotacím na zdravotnické přístroje pro pohotovostní zařízení. Lukáš Kubát, Televize Praha.